Tak Joši, pokud si to dobře pamatujete, tak jsem posledně rozebíral tady to, co jsem vlastně oddělával od sebe. No a já jsem vlastně říkal, že si změříme tu šířku té nápravy a pak to normálně složíme a budeme mít už přímo rozšiřovací podložky. A říkal jsem si, že dobrý, nechám tam nový brzdy a pak třeba do budoucna později tam dáme kotoučovky. No jenomže problém je v tom, že já jsem nad tím pak trošku přemýšlel a ve finále jsem asi usoudil, že je blbost dávat tam bubnový brzdy a pak za půl roku kotoučovky s tím, že se budou muset řešit trubky, adaptéry, jakoby uchycení kotoučů a tak dále a tak dále. Takže ve finále jsem se teda rozhodl, že ty kotouče tam dám rovnou. No a já jsem si v práci vytiskl jakoby seznam dílů, co potřebuju na zadní kotoučovou nápravu z Golfa 3, protože údajně je to úplně stejný. Dá se říct to uchycení do té nápravnice. No a tak jsem říkal, že teda budu zhánět na Golfa 3, takže podle čísel jsem začal hledat díly. Já zjistil jsem, že komplet, úplně všecko nové by mě vyšlo na nějakých 7,5 tisíce. No a tak já už teda jakože, já jsem si teda dohledal nějaký věci ohledně Golfa 3, údajně ty adaptery všechno má pasovat, takže jsem si teda rozmýšlel a ve finále jsem říkal, jo, tak tam prostě dám kotoučovky. Nejenom, že ten základ čistě, aby to bylo bez kotoučů, bez destiček, mě vychází na nějakých 7,5 tisíce, takže jsem teda říkal, jakože je docela raketa. No a tak já už byl úplně nachystaný, že to koupím, že to prostě objednám, složím to a prostě budu mít kotoučovky úplně nový. Jenomže mě to furt nedalo a já jsem říkal, ještě počkám, třeba se něco objeví. Tak pak jsem jel do Kiveku na vrakáč, tam nic nebylo samozřejmě. Vento tam mělo buben, Polo tam mělo buben, no a další auta, co tam byly, tak všechno bubnový brzdy, takže k ničemu. Tak jsem říkal nic, tak to asi ve finále objednám. A pak jsem koukal na internet, na Facebook večer a Borec tam měl zrovna kotoučovky na prodej. Za 13 000, kompletní set. Takže já jsem mu psal a hned jsem je teda koupil. Takže tohle mi přišlo od něj. Takže vlastně tady máme náboj, kotouč a kompletní brzdič. Jo, samozřejmě to je druhá strana. No a co já jsem vlastně udělal? Tady jsem, toto jsem musel vybrousit komplet. Toto ani upřímně ani nevím na co je. Ale co mě docela zarazilo, že tady vlastně je podložka. Tu máte kotouč s brzdičem, ale jak to, že třeba není štít. Takže mě napadlo, jestli to náhodou není místo tohodle. Protože pak jsem se díval a ty bubny, nebo kecám, ty šrouby byly přímo na tomhle. A dál už nic, jo, takže je možné, že toto bylo místo štítu brzd. Údajně tady toto, tady ten set kompletní je z Passata, z B4. No a ještě jsem potřeboval vědět, jak jsou na tom díry a zjistil jsem, že teda údajně závit je přímo tady v kotouči. Že závit je přímo v kotouči, takže to je jeden takový problém, co mám vyřešený. Další co, tak ložisko je narysované taky v kotouči, takže druhý. Na jednu stranu jo, jakože dobrý, nemusím to řešit zvlášť, ale zase, když odejdou kotouče, tak zase musíte kupovat i nový ložisko, popřípadě přijde úplně nový, i s ložiskem, nevím. No a já jsem se teda rozmýšlel, a já jsem si říkal, že prostě ty kotoučovky tam dám dozadu rovnou na tu nápravu. Tak dáme a pánové, máme tam hozenou zpátky zadní nápravu, ale tentokrát už je červenou. A já teď momentálně hodím ty brzdiče, to znamená ty trny, ty kotouče s těma adaptérama. A pak uvidíme, co mi to udělá. S
Tak dámy a pánové, mám složený, ale hele, všechno pasuje, všecko drží, kotouč tady je bohužel přírvaný, protože ty šrouby, co jsou vzadu, ty jsou moc dlouhý, takže je to zatlačený na sebe, ale normálně to jako všechno sedí, ale je tady jeden takový zádrhel. Já jsem se totiž díval na ty brzdiče a tady je vyvedená ta trubka, že jo, vlastně jako tady toto. Jenomže když se na to podívám, tak já nevím vlastně, kde to mám uchytit, točka. Jako, dobrý, tady kdybych to měl přehnat, jo, tak bych se tady měl udělat nějaký držák, třeba tady bych navařil nějaký kus plíčku, aby to mělo spoj, a tady už by pak vedly jako brzdový trubky, to by mě nějak nevadilo, jo. Ale je tady problém spíš s těma lanovodama. Když se na to podíváte, tak tady je vlastně lanovod ze spoda, což by jako muselo jít tady tímhle okem by muselo jít a dolů pod auto a muselo by se to vlastně táhnout pod nápravou, že? Lanovody by vedly tady pod tím tlumičem, tady má, takhle a tam doprostřed, tady pod ty a dovnitř, do auta. Jenomže na druhé straně zase problém, že to je z vrchu, že to je tady nahoře, tady ta blbost. Takže to zase, že tady je takový úplně blbý, že já teď nevím, jak to tady je, jestli to mám táhnout tady za tlumičem pod nápravu a zase tam a do kastle, a nebo si tam brzdit, že opačně, protože mi je divný, že i tady toto dole, jo, protože když se na to podíváte, tak tady je brzdič, jakoby toto s tou hadičkou je nahoře a lanovod je dole, nebo a tady toto je dole. Ale na druhé straně je to obráceno. Jako mně spíš připadá, že tady ten brzdič ani nepatří na pravou stranu a že to je levej. Takže už máme zpátky kola, nasazený na kotoučovkách. A já to teda změřím znova, jo? Ale podle mého názoru tam nějaký rozdíl nebude extra. Jo, takže když vidím, tak teda mi vychází skoro stejně. Jo. Takže bych typoval, že nějakých 4,5 bych nechal na kolo, takže už to přeženu a posvítím. Přeložím zpátky. Když se podíváte, tak kolo by šlo krásně do hrany, jo. Což si myslím, že by relativně bylo fajn. Protože vlastně 5,5 cm je šířka toho lemu a kolo má 4,5 cm, takže to by šlo krásně tady, takhle by bylo schovaný. Takže jak by byly pneumatiky, tak by byly už tady krásně zatím. Takže by se to takhle krásně schovávalo. Ale musel bych tady tuto hranu seříznout. Ale je fakt, že pokud to bude tak nějak vysoko rozumně, tak to ani nebude potřeba, ale vidím to asi tak, že nějakých 4,5 nebo 4 cm podložky pod náboj bude muset dát. Ještě zkusíme druhou stranu. A říkám, tady by to mělo být teoreticky úplně stejný, jo, no, takže říkám, no, takže je to stejný, teoreticky to vychází úplně na stejno. Tak jo lidi, takže já jsem říkal, že mu přišly teda podložky, takže měly by to být 2 cm a měly by mít odklon. Měly by mít odklon údajně stupeň 2, teď nechci kecat, takže to ještě zjistíme. Ale zatím tam mám jednu danou. Tam ukážu tady takhle. Jo, takže je tam daná, já jsem tam mají další šrouby. Takže teďka zkusím dát druhou stranu, anebo tu dám později. Já teď napřed zkusím změřit rozdíl. Jestli to fakt aspoň trošku bude odpovídat tomu, jak jsem to potřeboval. Protože říkám, ty podložky mají mít odklon nějaký. A já nevím, jak upřímně se to na závodní auto hodí, jo, takže je třeba dost možný, že je pak ve finále dám asi na vento.
Tak už já jsem nahodil všechny čtyři kola a jako když to na rovinu řeknu, jo, tak tady prostě když se podíváte na to zadní kolo, tak prostě tady vidět, jak to je šíleně do Ačka, jako já jsem si původně myslel, že to nebude takový extrém, ale prostě toto tam fakt dát nemůžu, jako jo. A na rovinu visí to ve vzduchu, furt to není podložený, jo, takže prostě tady jde vidět, jak to jde vidět, jak ten odklon prostě je, jo, to je prostě moc. Takže já tady tyto podložky, co jsem tam dal, tak dám ve finále asi na Vento a od kamaráda, který se mi nabídl, tak říkal, že by mi poslal druhý. A to by měly být rovné, takže využijeme asi tady tyto. Protože jako říkám, toto je fakt extrém, jo. Já jsem si myslel, že to nepůjde tak vidět, ale toto je prostě moc, jako už, jo. Tady jako je to ještě furt bez ty podložky, jo, to je furt schovaný. Ale říkám, i ten odklon udělá svoje, jako. Jo, takže ono to jde prostě vidět i takhle, když se podíváte, jak je to křivý. Tohle asi já nebudu chtět, protože to je akorát, aby si myslí tady gumy brzo. Na Ventu to samozřejmě bude to samý, ale tam by mě to tak extra navadilo, protože Vento vyjede tak možná jednou za měsíc, dvakrát za měsíc maximálně.